ten moment na E3 v roce 2005, když přišel Todd Howard na stage a řekl It's Oblivion in Time, byl to jeden z momentů v historii prostě videoher. Nikdy mě jako mě nenapadlo, jak moc oceňuju ten minimalistický UI Oblivionu. Protože jako většinou tady ty RPG hry a tak mají hrozný sračky prostě ve svém HUDčku, ale Oblivion má jakože úplně minimalistický HUDčko, který jako je dost hezký a dost si užiješ jako toho světa. Fakt se mi líbí, že prostě všechny informace, co potřebuješ, jsou kondenzovaný do toho malého rohu. Potřebujeme více informací. Koho mám chytit? Zajmout jednoho z členů Blackwood Company. Jo, počkej, jmenuje v Glade Mist Cave. Počkej, to jsme se dozvěděli jak? Asi bych neměl skipovat ten dialog. Proč slyším combat hudbu? Co to do prdele je za gameplay? Todd Howard, v skutku jeden z herních vývojářů všech dob, ty vole. O, teďko jsme v tady té lokaci, tady je prostě ten les, který je plný jakože té břízy. A je to prostě zbarvený do listopadových lístečků. A vypadá to úplně skvěle. A je to prostě taková, je to opravdu jakože Orange Road. Je to jakože malá lokace v tom Oblivionu, ale jako vypadá úplně skvěle díky tomu designu. Co to kurva? Vlk! Ty vaně se líbí, jak prostě vždycky máš výhled na ten Imperial City z tady těch vyšších bodů. Vzhledem tomu, že on je v taký ty nížině, tak jako ze všech tady těch lokací. Je to hodně dobrý design, jako, že to je úplně fakt máš jako pocit, že to je středobod celého toho Tamrielu, že to je opravdu imperiální město. A že prostě je to hlavně dost dobrý jako kompas, že fakt jako víš, kde seš, i bez toho, aby ses podíval na mapu. Počkej, ty Argonian, nerespektuji Argoniany. Proč se krem musí mít tak dobrý vybavení? Ok, no nic, boys, já to vidím asi následovně. Já teďka půjdu do města všechno prodat. Vyloženě zatím můj největší nepřítel v této hře je zatíženost. Potřebuji hnedka najít nějaký spell, co mi pomáhá se zatížeností. Další mrtvej Argonian. Thief Hunter's Gauntlet Detect Life. Dobře, a vidíš to, jaký mám cash? 5000. Tak jo, ale kdo tady bydlí? Počkej, není to náhodou tady ta fáze, kdy... Oh. Get away. You will die. To je sice hezký, ale já jsem se neptal. Tyhle, ty jsi ještě větší bezdomovec než průměrný Fighters Guild člen. Jdeš se mnou. Fine, fine. I'll come with you. A lidi říkají, že otroctví Argonianů je pryč. Jsi v pohodě? I am beaten. I'm beaten. Teďka seš beaten, ano. I'm beaten. Jim je to fakt jedno, že ho zavraždím přímo ve městě. Tady to je dost možná jedna z nejlepších videoher všech dob. Soul Trap? What? On nejen, že je mu to kompletně jedno, že ho napadnu a chci zabít, on mi pomůže. Do what you must to make him talk. Máme asi menší problém. Oh, už je odseknutý. Stop, please. Forgive me, my master. It is Rizikar. He leads us, and he will have your head. Nothing more. I chose death. Long live the Blackwood Company. Oh, Blackwood Ring of Silence. Fire damage 150 na sebe. I want you to get to Leowen and join. You'll be on your own. Ty vole, no jasně. Já, Champion Fighters Guildy, definitivně nebude podezřelý, že půjdu teďka se připojit k Blackwood Company. Čekal jsem lepší plán, ale co taky můžu čekat. On mi dal amulet, který zvyšuje hand to hand a speechcraft. Asi bych neměl maxovat ten speed. Jenže Endurance tam má heavy armor a podobně. Co tam vlastně všechno má? Ukáž, Endurance. Armorer block, heavy armor.
blok armor používám, takže nechápu, proč tam nemám furt plus 5. Zpátky v Leavinu. Nějakým způsobem ještě horší město než Braville. Dělám si prdel. Tady, podívej se na ty baráky, ty jsou absolutně skvělý. Tenhle mansion jednou bude můj. Jednou si je všechny koupím, zmrdy. Alright, Blackwood Company. Jdeme tam prostě tam jdeme, předním vstupem se tam dostaneme a nikdo mě nepozná. The company provides expert jihad for selected customers. Very discreet. On řekl jihad? Beg pardon. It is a word from the Tagra, meaning warrior for hire. You want to join us? Another guild rat leaving the ship. Very well. Kámo, to bylo jednoduchý. Oni jsou totálně clueless. Evidentně nemám dost zkušeností podle nich. Vůbec nejsem champion Fighters Guildy. Absolutní gigantický boží gamer. A hlavně magnát a vlastnitel nemovitostí. Třeba ve Waterfrontu. Což je distrikt pro všechny bezdomovce. Ale to je jedno. Cože, nic neslyším? Nechceš mluvit trošku víc nahlas? Ta hudba je hlasitější. Jo, já už vím, proč jsem byl schopný se infiltrovat, protože jsem Jan Novák a vypadám nejvíc stereotypně. Hist sap. On minutu potom, co jsem se přidal k ním, i hned přiznal ty vole svoje nelegální činnosti. Otázka ale je, jestli opravdu chceme to vypít a ok, chceme. Jsem v pohodě. Vypadá to, že na hist sap. Jsem... Dobře, dostal jsem radikální loading screen. Jsme u vesničky. A jsou tady goblini. Proč si ty goblini mlátí mezi sebou? Já nevím. To bylo jednoduchý. Až moc jednoduchý. Celé tohle město musí být vyčištěno. Tohle teprve Arthas Gaming. Goblini byli poraženi. Yo, what up, Orine? Good. You're finally awake. No. Wait. They're all dead, all of them. Even my poor sweet Bien. What? What the fuck? That's some fucked up shit right here. To, co se mělo stát, je, že ty vesničani tady měli ležet mrtví. Jo? I ty ovce, jakože jsme je povraždili, zatímco jsme fetovali hiscap. Ta hra říká, že... Ta hra z toho udělala nový Death Stranding, prostě do prdele. Modrine, nezabil jsem pouze muže, ale i ženy a děti. I realize you must be disgusted with yourself. I'm sorry for that. It was the hissed sap, though, not you. Ano, jasně, a jo. A jo, když to byl hissed sap, ne já. Já jsem je nezabil, to byly ty drogy. Shit, proč to neřek hned? This tree is the source of our problems. It is an abomination of nature. Já jsem vám prostě uprostřed krajského města. Vtrhnout do jejich HQ. Rozbít tam prostě jejich náčiní a všechny zabít? To zní jako kompletně legální v Impériu. Traitor, your life is forfeit. Oh, teďka vám to došlo. Jako nevím, jak to mám říct, ale neměl si přinést meč do zápasu s lukem? Jakže byla ta hláška? Dobře, tak no tady tu potřebu silence note teda. Co říkáš teď, ha? O, mám meč, to si děláš prdel. Výborně. Jo, pojď, střílej po mně z té blízkosti, ano. To zvládneš. Ty, on to fakt zvládnul. What? A k čemu mám ten štít? No a co, že zakrývá pouze třetinu mýho těla? Má krejt, vole? To si děláš prdel. On mi dá stagger za sraným šípem. K čemu je štít? K čemu je teda štít, když mi může dát stagger po sraným šípem? Já můžu prostě odejít? Aha. Jsem opravdu rád, že můžu teďka jako vyřešit Blackwood Company a tak podobně. Nicméně potřebuju
jít prodat nějaké předměty, protože jsem přetížený. Grind nikdy nekončí, no. Mě začínáš pěkně srát. To bylo jednoduchý. Já to beru. Hele, další Nirnroot. To jsme sebrali další armor set. Jdeme ho hnedka střelit naproti. Já to mrdám. Tak, to bychom měli... To bychom měli další peníze. Tak jo, čas zabít finálního bosse. Tady je. Ryzakar. Takový build-up na tejto týpka, že to bude největší frajer. Kterýho neporazím. Počkej, on vypadá, že to vážně vydrží hodně. O, do prdele. Počkej, kde mám ten frost damage? Nemám sakra ten frost damage. Kámo, můj light armor speed build zase vyhrává. Dodžuju každý jeden jeho útok. Až na to, že mi vysává moji staminu, tak je to dobrý. Vole, ten light armor je skvělý. Nic netrefí, idiot. Jednoduchý. Zase celý set. Ty jo, já ti nevím kam, já bych ještě šel prodat tady ten set. Konečně si vydělám nějaký peníze taky v téhle sračkový gildě. Ty vole, skoro 10 litrů. Jako sorry, ale vždycky jeden run od nich z té báze a dostanu tu tisícovku? No neber to. What the fuck? Zasraný mágové ještě? Z tento strom se stal perverzí samotné přírody. Ještě se z nějaký argonianský magičové a slash inženýři. To asi skončí tak dobře, jak bys očekával. Já nemám dost charge. Tak to už můžu mlátit, jak nechci. Kurva, to už mu odešel silence! Zrovna na to, aby se healnul. Dobrý. Pal do piče. Empty his bottle? Ne. Já bych si rád ještě načepoval. Škoda. Víte, za kolik bys to střelilo, kdybych si mohl ještě natočit trošku histu? Kde je výčep? Tady na druhý kebab. Třeba na ten od jednoho maniaka z Liberce, který do něj dával svůj vlastní dressing, tečka byl to kam. Počkej, kdo v Liberci dával svůj kam do kebabu? Počkej, to byl joke, že jo? To byl samozřejmě vtípeček, haha. Hanzi, toho nebylo real, že ne? Dobře. Loose pipe, aha, já jsem tam jenom strčil pipe a to stačilo. Proč ne? You've ruined everything. Maglir. Nedělej to. Počkej, to je v pořádku, já to zachráním. Já ani zakástím ten calm pomocí té stávky, aby se uklidnil. Lesser staff of calm, ano. Už jsi uklidněn? Uklidňuj se. Maglire, uklidňuj se. Já ti to nemůžu udělat. Ty jsi tak roztomilej s tím, jak dáváš nulový damage. Tolik jsme spolu toho zažili. Společně jsme neplnili svoji práci, nebo ty jsi neplnil svoji práci a já ji dělal za tebe. To jsou hezký vzpomínky. Právě jsem vyvraždil celou tvoji bázi. Proč si myslíš, že ty bys mě dokázal zabít? To zní jako, kdyby tady ten příběh napsala Bethesda. Oh, nice. Já se na něm nafarmím blockstat. Co když Maglira ve skutečnosti nemusím zabít? O ne, jde za mnou. Ne. Ne! Maglire, nedělej to! Ne, Maglire, jsou tady stráže! Maglire, nedělej to! Bacha, je tady jeden týpek a... Jak všichni stali. O, Maglire, nedělej to! Maglire! Jole. Tohle se váže k jedný otázce, která je stará jako čas. Kolik stráží potřebujete na to, abyste vyřešili jedno malého lesního elfa? Sice jako neplnil svoji práci, ale přesně proto to byl frajer. Nebál se prostě zastat toho názoru, že dostávat zaplaceno za nulovou práci je vlastně docela jako v pohodě. Žil tak a zemřel tak. A to já respektuju. Maglir celý život nic nedělá a dostává za to zaplaceno. A ten jeden moment, kdy se rozhodne, že něco udělá, tak zemře. Cyrodiil is a safer place for what you've done. Je to prostě lepka? A to je nějakým způsobem prostě helma? You were reckless, foolhardy and dangerous to yourself and the guild. Přesně tak. They were also brave and necessary. Because of this, I am hereby naming you master of the Fighters Guild effective immediately. Jednoduchý. You won't be doing the contracts, but the master is always paid a percentage of the guild's monthly. No tak ale počkat, tohle už se mi líbí. Já to řeknu. Já to musím říct. Skoro to vypadá, že teďka máme pasivní příjem. Jo, dobrá práce já, nebylo to jednoduchý.
To už je další měsíc, to je... O můj bože! 920 měsíční mzda? Man, to nevypadá zase tak špatně. Gratuluji, nyní víš, jaké to je být CEO vlastního biznisu. Ovšem, jsem tu jenom já, nebo je to takový divný, když dosáhnete toho maximálního ranku v Oblivionu, tak prakticky už vás nic nečeká a ačkoliv jste guildmaster, tak stejně to vypadá, že nemáš žádnou kontrolu nad tou guildou a není to jako nějaký extra obsah, který byl na konci, žádný endgame. Je to vždycky takový antiklimatický, takový velký build-up na to, najednou jsi mistr nějakýho cechu a OK, brácho, tak pobírej naše dávky, zatímco jdeš dělat cokoliv jinýho. Já vím, asi chci až moc od hry z roku 2006, která by měla spousta těch cechů a questlinek a k tomu ještě endgame obsah pro ně samotný, ale i tak je to docela, je to zklamání, no. No ale teďka, když jsem CEO, tak si myslím, že je to jednoznačné znamení, že bych se měl jít dodělat svůj vysokoškolský titul. A to přesně uděláme v příští epizodě.